prosím tě, pořád ty peníze, dajte, pořád. To je nebývá, ty, ukyní to dětko nebečí. Zaplať. A vy nemáte? Věcej nemám, cigánky. Tady máte kamarády, oddajte, dajte. Neudruj. Dajte. No, no, dajte. Stačí, stačí, rozbalo, stačí, pojďme, lebo. Zabijte ju, však je marný. Ej, zabijte ju, však je marný. Ej, nezaplače, zamíkání. Ani žádná. Ej, žádná. Když si budem ženy hledat, ej, když si budem ženy hledat, nebudeme doma léhat. Studánky seděla, do nebíčka hleděla, měsíčku vysoko si, můj milý daleko si. Jestli ty nějak ráda máš, prodaj všecko, vše co máš, máš pola, vinohrády. Vypladňa milá z vojny. Muziko, zahraj pěstničku nejakou. Pověz je klanečko rozmíla, jak se ta bránečka odvírá. Chytí za provázek, spadne ti retázek, jak se ta bránečka otvírá. Obešli jsme hory, dolí, vesnice a i města, to už bylo. Ne, dobře si. Na chodění znovu všetci rosti. Bolí u nás v těle všetky kosti, pravda. My jste viděli s radostí, že nás přivítáte jak hostů. Proto z detati se vám dali poštění dám. Je ano, vítajte u nás a zveme vás samozřejmě k hradebnímu stolu. Ale si nevíme, že to nám... Mamičko milá, nesu vám flašu vína, abyste mě měli rádi tak, jak vašeho syna. Děkuju, když budeš hodná, budu tě mět ještě radši. Muziko! Barva slepíčka zdraví, volá se zdraví, volá se všechna, už je z ní pohledná. A přijel svarební hosté, jdem všetci k obědu na účet svarebních rodičů. Tak. Dobré dne sáte šelí. Dobré se rozejdem. Titula. Jsem tam.
chodíme za paní Pročkou. Zimně hřeje, v létě platí. To bylo nádherné. Nechcete s ním mít končí pení a půjdete k obědu. Jdeme k obědu, cítka. Ale já se potřebuji. Můžu pofotit. No jo, ty už jsi si mě brala, jde pro tu folklorní. Já?